Začíná unikátní televizní životopis o pětinásobné zlaté slavici, zpěvačce, jejímž symbolem se staly velké brýle, Nadě Urbánkové. Na konkurzu do divadla Semafor se jí všichni smáli. Já jsem se vrtěla v té Tesilové sukničce jako idiot. Pro mě to byla velká potupa. V dobách největší slávy prožívala Nadě Urbánková i své největší štěstí a životní lásku s hercem Josefem Abrahamem. Jsem se od své kadeřnice dozvěděla, že už má jinou dívku. Na prahu 70. narozenin udeřila krutá nemoc. Jak se s rakovinou vyrovnávala? Vím, že první, co jsem se zeptala, jak dlouho tady ještě budu. Co jen koukáš, taky zpívej, když to znáš, tak se přidej k nám. Zpěvačka Nadě Urbánková, ke které neodmyslitelně patří její velké brýle, se narodila 30. června 1939 v Nové Pace jako Naděžda Balabánová. Společně se svými dvěma staršími sestrami prožívala dětství v Podkrkonoší v malé vesničce Borovnička pod Zvíčinou. Narodila jsem se do rodiny, kde už byly dvě holčičky. Já jsem se narodila jako třetí a jsme tři sestry jak od Čechova. Rodina byla chudá, táta byl stavební dělník, maminka byla tovární dělnice, v textilní fabrice pracovala. Máma povídá mi, moc koukáš a jen málo jíš. Jako dítě byla strašně sladká, krásná, celá rodina ji milovala. My jsme jí vlastně říkali Černoušek, já nevím z jakého důvodu. Měla teda vlásky tmavý, ale začínaly se jí kudrnatí, tak asi proto říkali jsme jí Černoušek. Můj Vilém peče housky a málo mě má rád, on očíčka má housky a věčně chtěl by spát. Do zpívání jsem se nevrhla, abych tak řekla, spíš jsem byla vrhnuta, protože ve škole byl pan učitel, který krásně hrál na housle, měl nádherné ruce, oči jak Omar Sharif. On si tedy nakonec vzal mou prostřední sestru Drahoslavu a ten nás vedl k hudbě. Já jsem samozřejmě začala zpívat a protože mě to šlo, měla jsem dobrý sluch, dobrý hlas, tak mě potom využívali k různým zpíváním v rámci různých veřejných vystoupení. Svět filmu a divadla malou Naďu od malička fascinoval. Jednou za 14 dní k nim do místní hospody v Borovničce jezdil pojízdný biograf. Ve stejné hospodě také jako malá se švagrem a sestrou hrávali ochotnické divadlo. Chtěla zpívat, tancovat a hrát. Přesto se v roce 1957 stala diplomovanou zdravotní sestrou. V tomto oboru pracovala ale jen 2 roky. Láska k divadlu zvítězila. Když jsem končila takzvanou střední školu, tak jsme se museli vlastně rozhodnout, kam jít. A v té době jsme se stěhovali, zemřel otec, matka to měla moc těžký. A když jsme se potom přestěhovali do Hradeckého kraje, tak tam vlastně jediné volné místo, které bylo ve škole s maturitou, byla zdravotnická škola v Trutnově. Takže to nebyl můj výběr, ale to byla prostě takzvaně znouzecnost, i když já jsem za tu cnost dneska strašně ráda. A potom, když jsem nastoupila do Josefovského špitálu, jako sestřička, tak mě nabídli, zda bych neúčinkovala v Jaroměřském ochotnickém souboru Vrchlický, kam jsem přišla, viděla jsem první představení a propadla jsem tomu definitivně a vím, že jsem na tom balkoně sepěla ruce a říkala jsem, pane Bože, kdybych tak mohla být úplně ta poslední zboristka, jenom tam na tom úžasném prostoru, na tom jevišti stát. To se Nadě Urbánkové také splnilo. Nejenže s tímto souborem hrála, ale dokonce získali první místo na tehdy věhlasné amatérské divadelní soutěži Jirásků v Hronov. Díky tomu dostala Nadě následně 2 nabídky do profesionálních divadel. Rozhodla se pro Pardubické divadlo, kde také poznala svého nastávajícího manžela Karla Urbánka, který tam byl v angažmá. S ním se posléze přestěhovala do Prahy, kde šla na konkurs na konferenciérku armádního uměleckého souboru.
A tam to vlastně všechno začalo, může vlastně za to hudební skladatel Luboš Fischer. A pamatuju si jednou na zkoušce paní Součková, která tam byla samozřejmě jako solistka, zpěvačka, měla zaspívat Žižkovskou Odrhovačku, Padla facka, padla na sále, ale to jí samozřejmě tím tónem nešlo. A já za pianem u toho Luboše Fischera jsem to od podlahy tam jako střihla a ten Luboš zase zastřihl ušima a říkal, hele, to je dobrý tohle, to teď budeš zpívat ty pro ty vojáky. No, byla jsem šťastná, vždycky jsem si vyhrnula sukni, udělala jsem si debulek a stříhala jsem to tam a měla jsem mezi vojáky opravdu velký úspěch. Na nebi nebyl ani mrak. Další zkušeností byl pro Naďu Urbánkovou státní soubor písní a tanců, kde působila jako konferenciérka, ale také už jako zpěvačka. Potom nastal rok 1964 a z Barrandova přišel Nadě dopis, aby se dostavila na pohovor do divadla Semafor kvůli připravovanému muzikálu Kdyby tisíc klarinetů. Venkovská buchta v tesilový sukně, v takovým tričinku nenamalovaná bez brejlí. S dopisem v ruce, s taštičkou vstoupila do Semaforu. Tam na jevišti nádherná holka zpívala načesaným drdolu namalovaná a najednou se rozsvítilo světlo a já v tom němém úžasu, jak jsem zůstala trčet na tom schodišti, tak paní, která se rozhlídla a viděla mě, jak tam stojím, říká, slečno, tak když vy stojíte, tak pojďte teď vy na scénu. Za pianem pan Šliter říkal, tak co nám, slečno, zaspíváte? Já jsem říkala, já jsem nepřišla zpívat, já jsem přišla na pohovor. A začala jsem tahat ten dopis, před všichni se smáli, protože to bylo jako opravdu secvičené číslo. A pan Šliter říkal, no ale tak znáte nějakou semaforskou písničku? Já jsem říkala, no tak možná, že bych dala dohromady první sloku Clementine. No ha, zase je. Já jsem zpívala Clementine. Potom Roháč řekl, to stačí a teraz nám volačo, zatancujte. Já jsem se vrtila v té tesilové sukničce jako idiota, hlavou mi šlo ty nánodi domů, co tady dělám, protože se všichni smáli. Pro mě to byla velká potupa. Já jsem šla do zákulisí a říkala jsem si a pryč a domů a zapomenu na to navždy a v tom přišel pan Suchý a říkal, neutíkejte slečno, protože my jsme si vás vybrali a že tedy mi nabízí angažmá do Semaforu. Jen až má cesta skončí, skálou chci se stát. Po dvou letech účinkování v divadle Semafor se Naďa Urbánková seznámila s Jiřím Grossmanem a Jiřím Brabcem ze skupiny Country Beat, což se později ukázalo jako osudové setkání. Naďa Urbánková byla, co by herečka ve filmu Ostře sledované vlaky, pozvána na filmový festival do Karlových Varů, kde Grossman s Brabcem vystupovali. Jednoho dne ji oslovili, zda by si tam s nimi nezaspívala. Od té doby spolu začali vystupovat s něčím, co Naďa do té doby vůbec neznala, s anglickými country písničkami. I thought I'd better lay me down before another mile. Kapelou jsem začala zpívat, jezdili jsme, až jednou jsem řekla Jirkovi Suchýmu, že prostě mám bezvadnou kapelu a jestli by se na nás přišel podívat do Sluníčka. Ona byla schopná odehrát jakoukoliv roli. V Šesti ženách hrála snad Tři ženy, anebo v Dobře placený procházce hrála Tetu a po druhý Vanilku. Ale měli jsme takový pocit, že pro ní neumíme psát. Ale jednoho dne mě pozvala do divadla Sluníčko, kde s Šimkem a Grossmanem vystupovala a s country beatem Jiřího Brabce. A já koukal, to byl už úplně jiný člověk, naprosto suverénní. Tam se našla, musím ke své lítosti říct, že ne v Semaforu, ale v tom country beatu. Kariéra Nadi Urbánkové šla rázem strmě nahoru. Se skupinou country beat začala pravidelně jezdit na nejrůznější koncerty a vystoupení a na divadlo už nezbývalo tolik času. Rozhodla se tedy z divadla Semafor odejít. Odchod nebyl nikterak bouřlivý a ani definitivní. Naďa Urbánková se během své kariéry vrátila do Semaforu ještě dvakrát. Naďa Urbánková u nás hrála, pak zase odešla si hlavně s tím country beatem a tak. Zase u nás hrála a zase odešla a tak se vracela, ale to není jediný případ. To byla Eva Pilarová třeba zrovna tak a Anna Hegerová zrovna tak. Když jsme se s někým rozešli, tak to nikdy nebylo jako ve zlým. Každý měl otevřený dveře, aby se vrátil a to učinila i ta Naďa. Ty
Svého prvního manžela, herce Karla Urbánka, poznala Naďa Urbánková během angažmá v Pardubickém divadle. Manželství trvalo 8 let a během něj Naďa Karla následovala do Prahy. Rozešli se kvůli velké osobní tragédii, po níž začal Karel pít. V Nadě Urbánkové totiž v pokročilém stupni těhotenství náhle zemřelo nenarozené miminko, které musela mrtvé ještě porodit. Naplň si vínem svůj mosaznej čbán. Když jsem přišla do Pardubického divadla, tak si pamatuju, mezi zkouškou se chodilo dolů do baru a obvykle tam se dávali staří herci, kteří v tom divadle už byli nějaký pátek a teď viděli mladou holku neskušenou. Pamatuju si, bohužel si nespomenu na jeho jméno, už taky je hereckým nebíčku a ten mi často hovořil do duše a říkal, hele, já vím, že po tobě ten Urbánek strašně kouká, dej si na něj bacha. Jo. Ten, co neuteče na strom, tomu padne za oběd. A protože miluju knížky a tenkrát jako kvalitní knížky, literatura nebyly k sehnání a on je měl a on je všechny znal. A pamatuju si, že jsem jednou říkala, a nemohl bys mě tu knížku přinést a říkala, tak si pro ní přijď. V tu ránu tykadla, říkala jsem si, jo to tak, já tam přijdu k němu do toho jeho kutlochu, on se na mě vrhne. Ale nicméně jsem byla zvědavá, tak jsem prostě šla. Láska je víno, chleba. K mému velkému překvapení jsem otevřela dveře, tam svítilo slunce, roztažený záslony. On seděl za psacím strojem, co si psal, a jenom tak přes rameno, holko, máš tu knížku na stole, vem si ji a vypadni. No a samozřejmě to byla vymyšlená hra, že a to byl trik naprosto dokonalej. No a od téhle chvíle, když ten Karel třeba mi položil ruku na rameno, nebo se mě jenom dotknul, tak jsem cítila, že mě zaplavuje. Takový pocit něhy a krásného pocitu a jiskření. No, takže pak už to netrvalo dlouho. A... balili všechny potřebné věci a protože to do porodnice byly pouhé dvě stanice trolejbusem, vyrazili na zastávku. Trolejbus byl z důvodu opravy bohužel mimo provoz a tak musela Naďa, u které se porodní bolesti stále zvětšovaly, zpátky domů, odkud zavolali sanitku. Odvezli mě do špitálu, tam mě přijímal lékař, kterému končila noční služba, byl hrozně unavený, naštvaný, otrávený, tak mi tak jako docela drsně prohlídnul, já na to nikdy nezapomenu. Pak přišla vizita, poslouchali mě různě, pak přišel jenom pan primář, znovu mě poslouchal a řekl větu, která teda rozhodla o tom dalším životě, řekl, maminko, to děťátko nežije, ale vy ho musíte porodit. No, bylo to strašný a jsem samozřejmě začala strašně plakat. To děťátko jsem porodila, byla to holčička, úplně normální, 3,50 kg, 52 cm. Měla se jmenovat Simonka a říkali, že prostě měla omotanou pupeční šňůru, že se udusila. Takže pak následovalo velmi špatné období, kdy Karel začal pít. A pil hodně. A pak to šlo prostě všecko do ztracena, pak šla léta a já jsem viděla, že to nemá cenu, ale i ten Karel, že prostě tohle z nás nikdo nesundá,
že ta bolest v nás bude pořád. Takže jsme se vlastně po dohodě rozešli. A teď mi dovolte, vážení přátelé, abych mezi nás pozvala vámi všemi jistě toužebně očekávanou zlatou slavici roku 1972, Naďu Urbánkovou. Upadla jsem, toto bolí, nás za mnou přímo zholí, palec bolí a já slzy loním, jou, jou. V divadle Semafor Naďa Urbánková vystupovala s Pavlem Bobkem, Jitkou Molavcovou, Miluškou Voborníkovou, Miloslavem Šimkem, Jiřím Grossmanem, Zuzanou Burianovou a dalšími. Country beat Jiřího Brabce jí dával další nové možnosti a tak nebylo divu, když její popularita začala strmě stoupat. V roce 1972 se dokonce stala vítězkou čtenářské ankety Zlatý slavík. Na prvním místě se držela až do roku 1976. Já jsem prosím pěkně pětinásobný Zlatý slavík, ano. Mám 3 zlaté desky, 1 diamantovou a ta zlatá deska se dávala za 1 000 000 prodaných desek. Být zlatým slavíkem mělo velký význam, protože díky tomu, že jsem získala zlatého slavíka, tak televize jaksi automaticky vás nabírala do programů, které se vysílaly, upřímně řečeno, Česká televize tenkrát měla 2 programy, takže pokud někdo chtěl koukat na televizi, tak buď to na jeden nebo na druhý, jinak neměl šanci. Přes všechna ta ocenění a slávu, která opravdu byla veliká, se vůbec neměnila. Protože já vím, že v době, kdy třeba zrovna už byla majitelkou nějakých slavíků a nějaký ještě na ní čekali, tak ona byla tak normální a skromnoučká, jako když jsem ji poznala, když přišla do Prahy. Vůbec nic to s ní nedělalo. Naďa Urbánková má na svém kontě několik dodnes známých hitů, včetně písně Drahý můj s Jiřím Grossmanem či písně Závidím, kterou Jiří Grossman složil, když věděl, že umírá na leukémii. Dodnes nezapomenutelné jsou také skladby Jojo, Já mám ráda Žužu, Blondiák s červenou Bugatkou, Svatební průvod nebo Vilém peče housky. Vilém peče housky je píseň, kterou jsem objevila já někde na nějaký nahrávce, myslím, u Jirky Brabce. Můj Vilém peče housky a málo mě má rád. On očíčka má housky a věčně chtěl by spát. To bylo někdy v době, ano, kdy jsme točili Na samotě u lesa, tak jsem si říkala, to by mohl otextovat pan Svěrák. Jenomže potom nastal problém a jméno Svěrák se nesmělo vůbec nikde objevit. No a když jsme ji potom šli natočit do Suprafonu, tak jsme se s panem Svěrákem domluvili, že to vezmu na sebe, jakože jsem ten text napsala já. Takže vlastně celou tu dobu si lidi mysleli, že jsem úžasná textařka, že jsem tenhle velmi vtipný text napsala já. Po sametové revoluci jsme samozřejmě všechno přiznali. A věčně chtěl by spát, byl večer, vyšly hvězdy a v domě poděl knín. Nikdy nemusela zvlášť se připravovat na nějakou písničku. Ona tou technikou zvládla všechny styly a samozřejmě to country nejvíc sedí, ale ona umí zaspívat všechno. Já samozřejmě nejvíc mám v sobě uloženou píseň Závidím, že jo, to je taková, ta nás přežije. Naďa vám teď zaspívá písničku, kterou má od Jirky nejraději. Písničku krásnou a smutnou zároveň. Budeme oba rádi, když právě při této písni si na Jiřího Grossmana vzpomenete. Závidím řekám, vidím je teď. Závidím chlebům, cítím je pest. Vždycky lidi berou, vždycky je dojme a je úplně jedno, jestli ten člověk ví, o co kráčí, nebo jestli jsou to děti, který netuší vůbec, že existoval někde nějaký pan Grossman. Není to podstatný, protože ta písnička má v sobě opravdu skrytou ohromnou sílu a výpověď člověka, který chtěl žít a věděl, že nebude. Vždyť já chci jen žít. Jak žít se
jsme tenkrát netušili vůbec, že je nemocný. A já jsem se na něj vrhal, říkám Jiříku, ty mě prosím tě do premiéry musíš napsat text na tuhle písničku. A on vůbec nemrknul, vzal tu kazetu nebo ten pásek a do druhého dne mi napsal tenhle úžasný text. Ten den se právě dozvěděl, že je to těžká forma leukemie a nevyléčitelná. A tak si myslím, že tam je napsané všechno. Jeho strach, jeho touha, všechno, co chtěl a co věděl, že už nebude. A od té doby zpívám a moc ji miluji. Je to prostě krásná píseň. Naděja ji dokonce zpívala, to taky nemůžu vůbec zapomenout, na pohřbu Jirky Grossmana. A to je docela síla, teda to bych nedokázala. Řekla, že určitě jich měla na každém prstu 10, ne. Ona je zamilovávací typ. Tak když si někoho vybrala a poctila ho svůj přízní, tak potom to bylo bezmezný, neviděla, neslyšela a nikdo neměl šanci. V dobách největší slávy prožívala Naďa Urbánková i své největší štěstí a životní lásku s hercem Josefem Abrahamem, se kterým žila téměř 8 let. Ona byla sex symbolem, on idolem dámských srdcí. Pepu jsem velmi milovala. Když to můžu srovnat s ostatními muži, tak bych s odstupem řekla, že snad nejvíc. Moc jsem si přála mít s Pepou dítě. Ve chvíli, kdy jsem cítila, že ten biologický budík zvoní, tak jsem mu to oznámila, protože jsem se chtěla zachovat čestně a on mi tehdy řekl, že se na to ještě necítí. Přiznává Naďa Urbánková otevřeně své dávné touhy. Já byla hezká holka jako obrázku, za kterou se otočí i pěs. Největší Naděna láska byl Pepík Abraham. Byl a bude navždycky. Sešli jsme se při práci, no a v rámci toho zkoušení jsem prostě věděla, že zapadám do toho vztahu. I když jsme tomu tenkrát neříkali vztah, my jsme se vlastně nějak extra pravidelně nestýkali, ale díky tomu natáčení jsme spolu byli prakticky každý den. Což potom přešlo jaksi ve vztah opravdu, kdy se ke mně Pepa nastěhoval na Smíchov a tam jsme spolu opravdu byli 8 let. Já jsem se tady vždycky strašně těšila, až přijedu domů. Ráda jsem pro ně vařila a připravovala věci, které měl rád. A celý to bylo strašně krásné. Mně to tedy připadalo, že je to to nejkrásnější, co mě v životě potkalo. Pak se stalo to, co se stalo, že jsem se od své kadeřnice dozvěděla, že už má jinou mívku. On to chvíli zapíral, ale pak jsem
Samozřejmě to nemělo žádný smysl a mě to tak strašně bolelo, že v tu chvíli jsem nebyla schopná mu odpustit. Takže jsem v podstatě ho požádala, aby mi vrátil klíče a odešel. Pokud vím, tak to manželství je krásný, mají se rádi. Prostě mělo to tak být. Je. Dneska vím, že prostě se to muselo stát. Když jsem si vytvářela takový představy o tom, jak by měl vypadat ideální muž, snažila jsem se hledat, ale ten souhrn ideálních vlastností jsem nikdy nedala dohromady. Nicméně bych hrozně moc chtěla mít rodinu, chtěla bych mít děti, chtěla bych mít prostě všechno tak, aby to bylo fajn, aby to bylo tak, jak si to ideální manželství představuje. Dnes v unikátním televizním dokumentu o Nadě Urbánkové ještě uvidíte. Svého druhého manžela, tlumočníka Jana Nemejovského, si brala po 14-denní známosti. Na prahu 70. narozenin udeřila krutá nemoc. Jak se s rakovinou vyrovnávala? Vím, že první, co jsem se zeptala, jak dlouho tady ještě budu. První filmovou roli, baletku, která je přítomna vraždě, dostala Naďa Urbánková v roce 1965 v povídkovém filmu Zločin v dívčí škole. V divadle Semafor se seznámila s režisérem Jiřím Menclem, který ji obsadil do Oscarem oceněného snímku Ostře sledované vlaky nebo filmu Skřivánci na niti. Významné role si zahrála i ve filmech Na samotě u lesa, Radus a Mahulena či Penzion pro svobodné pány, kde se setkala právě se svojí láskou Josefem Abrahamem. Natočila jsem hodně filmů, většina z těch filmů byla zakázaná. První film, který jsem natočila, byl takový povídkový film. Já jsem dělala v povídce Jak se koupe žena. Ty povídky napsal pan Škvorecký. No a to už samo o sobě byl malér. Protože v té době potom pan Škvorecký emigroval, takže ten film nikdo neviděl. Pak jsem natočila film Ostře sledované vlaky. Pan režisér Menzel přišel a říkal, hele, já bych pro tebe měl takovou docela malou roličku. Měla jsem za to, tu smlouvu bohužel nemám, takže mi byla ukradena 470 korun. Ale to bylo úplně nepodstatné. Čím se víc cítíte, herečkou nebo zpěvačkou? Prostě to záleží na tom, co právě dělám, to znamená, jestli dělám dobrou písničku nebo dobrou televizi, dobrý film, takže na tom to záleží. A role, na kterou nejraději vzpomínáte? No tak s trochou sentimentu vzpomínám třeba na Ostře sledované vlaky. Jmenuji se Viktoria Freje. Nač teďka myslíte? Já nevím, jaký typ přímo zosobňuji, rozumíte, to nevím, ale prostě většinou jsou to role, v kterých je trošku erotiky, ano, trošku nadsázky, trošku humoru, ale zřejmě teda pro tenhle typ rolí splňuji všechny podmínky, tak zřejmě to asi bude tím, tak zhasněte. Ano. Já jsem tam dělala Viktorii Freje, která nakonec Vaška Neckáře naučí milování, protrhne s ním kanapé a Vašek potom vyhodí ten vlak do povětří. Jdeme vám pomoct, uděláme řetěz. Když jsme točili Skřivánky na niti, tam jsme hráli trestankyně. A ten film se taky točil na šrotišti na Kladně, což bylo takový prostředí, dneska už to vypadá jinak tam, ale tenkrát tam byly haldy šrotu. A když nám přivezli obědy v poledne, tak ty vlaky, které jezdily okolo, třeba vypustil ty saze najednou, jo, tak to bylo úplně, se pamatuju, že jsme měli třeba řízek s bramborovou kaší a ty saze, to byly na tom úplně takhle jako, když se to jako posype pepřem, jo. Takže my jsme si nad tím řízkem vždycky takhle drželi ruce, když projeli ty vlaky s tím železem, jo. Oficiálně se vlastně ten film objevil zase až po sametové revoluci. Já musím říct, že jsem pak šla jednou takhle kolem mladých zedníků, kteří to viděli a říkali, paní Urbánková, my jsme včera viděli ten film Skřivánky na niti, jak v tom hrajete, ale řekněte mě, proč to bylo zakázané? A já jsem si tak v duchu řekla, no těmhle klukům to už nevysvětlím. Možná bych měla ještě připomenout jeden film, Radus a Mahulena, kde jsme hráli s Magdou Vašářovou, s Jarkou Obermajerovou sestry. Tam vlastně došlo k takové první nahaté scéně. O krásu neprosíš? K čemu?
je hrdá. Ale ono je to tak decentní, že dneska, když se na to koukám, tak říkám, no je to pěkný a vůbec tam není nic vulgárního, takže jsem za tu příležitost nakonec byla i ráda a ten film je krásný. Pak jsem natočila takový dětský film Lucie a zázraky s Honzou Třískou, tam jsme byli jako partneři, no a protože Honza Tříská emigroval, tak rovněž tento film byl zakázaný. No, bude toho chtít ještě trochu trpělivosti. A nedejte mu pokoj. Pořád o dětka hučte, jestli už napsal synovi, jestli má kupce na tu krávu. A já už bych si to vyběhávala na úřadech. Pak jsem natočila Na samotě u lesa, který byl různě vystřihován a též zakazován, protože tam byl zase Honza Tříska, takže ty scény byly v té době ještě komunismu vystřížený, posléze po revoluci zase tam dodaný. O začínajícím vztahu Josefa Abraháma s herečkou Libuší Šafránkovou se Naďa Urbánková dozvěděla od své kadeřnice. Abraháma opustila a protože v té době dostala nabídku vycestovat s country beatem do amerického města Nashville, ráda odjela. Až z novin se Josef Abrahám dozvěděl, že se tam vdala za tlumočníka Jana Nemejovského. Jirka Brabec tenkrát říkal, hele, já znám jednoho kluka a on studoval v Anglii, on mluví bezvadně anglicky a on by s náma jel jako je náš manažer a průvodce, protože tu angličtinu potřebujeme, ale on nechce. On prostě nechce do Anglie a do Ameriky už vůbec ne. A Jirka říkal, ty ho musíš přemluvit. Tak jasně. Pravda mě trošku překvapil jeho zjev, já jsem si představovala takového jako slušňáka oblečeného v oblečku a on tam přišel v takových vorovaných kraťasech, v kristuskách, takový dlouhý ušmudla, takový jako mastný vlasy. Tak jsem přehodila nožku přes nožku a tak jsme chvíli hovořili a fakt to netrvalo moc dlouho, v podstatě jsme si nějak padli do voka hned. A takže vlastně slíbil, že s námi pojede. Odjeli jsme tedy do Ameriky a najednou jednoho krásného dne říkal, hele, co kdybychom se tady vzali? Já se říkal, a víš, že to je dobrý nápad. Říkám, svatební průvod slavný, až vyjde z našich vrat. A jak to udělám? Říkal, to nech na mě. Zvednul telefon, vytočil číslo do Washingtonu na naši ambasádu. A tam řekl, že teda paní Urbánková by se tady ráda vdala a oni říkali, no jestli má sebou doklady a on říkal, no má sebou jenom pas. Pas jenom, aha, no tak ale víte co, že je to paní Urbánková, my to všechno zařídíme. Pak nás odvezli na tu ambasádu a začali hrát ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta a my jsme řekli oba ano, ano. No a pak nastaly teda ty všední dny, které zpočátku vypadaly hrozně krásně. Pak jsem přišla do jiného stavu, což pro mě bylo velký štěstí. Už jsem vůbec neměla ten pocit ty hrůzy, bolesti, naopak jsem se velmi těšila. Odcházíš, tím to často končívá. Rodiče se rozvedli, když mě byly 4 roky, tuším. A moje vzpomínky na tu dobu byly strašně hezký, co se týče táta a já a máma a já. Ale když jsme byli táta, máma a já, tak byl vždycky problém. Pamatuju si jenom hádky. Já si myslím, že táta je úžasný člověk. Máma je úžasný člověk. Z tohohle pohledu pro mě je velmi nepochopitelný, jak to, že se nikdy nedokázali dohodnout po dobrým. To nepochopím. My se houpáme, jednou sem, jednou tam, my se houpáme. Naďa Urbánková s country beatem Jiřího Brabce sklidila v americkém městě Nashville veliký úspěch. Dokonce ji tam tenkrát oslovil manažer jedné z nejslavnějších country zpěvaček Dolly Parton, který jí nabídl spolupráci. On za mnou přišel a říkal, jako, že by mi nabídnul, abych rok zůstala ve Spojených státech a že ze mě udělá jaksi hvězdu number one.
A takhle za ním vzadu stál pracovník Prago koncertu a dělal ne, ne. A já jsem říkala, no ale já nechci emigrovat. Ne, to není, rok byste tady zůstala, pak se vrátíte, jenomže mě bylo jasný, že rok zůstat v Americe je nesmysl a ten člověk furt dělal ne, ne, ne. Takže jsem v Americe kariéru neudělala. Místo po Americe pak jezdila Naďa Urbánková po vlastech českých, sem tam do NDR a párkrát ji poslali do Sovětského svazu. V té době jí začala život komplikovat vyšší moc. Agentury ji přestaly posílat na vystoupení a nevycházely jí desky. Znelíbit se tehdejšímu režimu nebylo vůbec těžké a často šlo o důvody dnes nepochopitelné. Dávám ti dar. Došlo k jedné situaci, to byl myslím rok 69, Bratislavská lira, kde jsem získala stříbrnou bratislavskou liru a po tom slavnostním koncertu jsem se šla převlíknout a jela jsem výtahem s jedním mocným člověkem, nebudu ho jmenovat, který byl už lehce opilý a začal prostě po mně šát. A já jsem ho praštěla přes ruku a řekla jsem mu, kdybyste byl poslední chlap na téhle planetě, tak bych radši šla se ženskou. A tím jsem ho asi urazila. A od té doby nastaly problémy. Člověk by si řekl, no přeci za tohle. Ne, tak byl to blbec, no, co bychom si povídali, ale měl moc. Další malér nastal, když byla premiéra v Karlínském divadle, kde jsem hrála hlavní roli v kabaretu. Dvě písně z toho jsem naskoušela v rámci televizního hudebního festivalu. Já jsem to odspívala, jak jsem to odspívala, tak tam už stál šéf toho hudebního oddělení a škrtil mě doslova do písmene. Říká, co jsi to tam udělala, co jsi to tam udělala? Říkám, no co, tancovala jsem to, co jste chtěli, zaspívala jsem dvě písničky. No ale to, když jsi měla ty kalhotky, já jsem říkala, ano, ale to je kostým z divadla, který jste schválili. No to je skandál, to je skandál. A v první řadě seděl generalita, byl sám jim ten metal, nemohli to ani unést. Generálové byli vyřízení, ale ty paničky s těma semiškama a v krimplénu, ty to neustály a zavinili na dědištance. Potom nastaly pro mě velmi krušný časy. Naďa Urbánková musela tenkrát dokonce čelit i vykonstruovanému obvinění, že při couvání přejela autem své dítě. Když jsem měla moji dceru, té bylo nějak rok a něco, tak zazvonil někdo u nás u dveří a jsem otevřela, tam stál policajt, ukázal mi placku a já říkám, a co si přejete? On říká, no tvrdí tady sousedi, že jste přejela vaši holčičku. Říká, cože, já? Ano, že jste do ní nacouvala, že zemřela. Tak jsem se otočila, říkám, pojď sem, pojď. No přišlo moje dítě, že jo. Policajt koukal a říkal, a kde máte to druhý dítě? Já jsem říkala, no tak to bohužel ještě teda nemám. Pak jsem v podstatě měla velký problém, prakticky jsem nemohla nikde nic dělat. Ale oni vám to neřekli do očí, jako by řekli, hele, ty pracovat teď nebudeš. Když jste někde někoho potkal, kdo třeba rozhodoval o tom, jestli budete účinkovat v tom či onom programu, tak ten přešel na druhou stranu ulice, nebrali telefony, dělali, že nejsou, že neexistují. Takže pomalu, ale jistě jsem prostě ztrácela jakoukoliv práci. Po několika podobných peripetiích se naštěstí vše uklidnilo. Nepsané zákazy byly prolomeny a Naďa Urbánková mohla zase dál v klidu vystupovat. Krátce před revolucí se Naďa Urbánková v Praze seznámila s doktorem Josefem Havlíkem, českým emigrantem ve Švýcarsku. Jiskra přeskočila, párkrát si zatelefonovali a v roce 1990 se vzali. Naďa kvůli němu dokonce opustila svou největší lásku – zpívání. Odstěhovala se do báru poblíž Curychu, kde doktor Havlík léčil děti. Ta část, která byla příjemná, trvala velmi krátce. A pak už nastaly jenom doby, kdy to bylo, aby řekla, moje nejkrutější období, jaký jsem
zažila. O nemoci nemluvím, protože nemoc není krutá, nemoc prostě přišla, ale to, jak si to ten pán vymyslel a jak to realizoval, což mi potom došlo, bylo strašný, krutý a opravdu jediný, kdo to poznal hned, byla moje dcera. Musím teda přiznat, že první dojem z něj pro mě nebyl dobrý. Neměla jsem z něj dobrý pocit. No, tak víte, mě v té době bylo 50. V 50 letech, když přijde mužský, který řekne, já si tě chci vzít, ty se budeš mít dobře, až já to zavřu, tu ordinaci, tak spolu budeme jezdit po světě a budeme si prostě užívat a tvý dceři zabezpečím nejluxusnější školy a samozřejmě koupím byt. Teď po té sametové revoluci, kdy to pro všechny zpěváky toho bývalého režimu bylo velmi složitý, takže v podstatě já jsem neměla důvod váhat, takže jsem si říkala, tak v 50 letech neváhej a jeď. Včera představen mě byl idol žen. Samozřejmě ve Švýcarsku žije mnoho Čechů, tak se mě ozval jeden muzikant, který pracoval v televizi a říkal, hele, my bychom byli rádi, kdyby si tady pro nás dělala a zpívala by si a tak. A sdělila jsem to mému muži, ale ten prostě naprosto se zuřivým výrazem ve tváři mi to zakázal. Takže by jsem věděla, že nemám šanci a ani mě to nějak na tom samém začátku nějak nevadilo. Já jsem byla šťastná, říkala jsem si, seš vyoslavovaná, už to nepotřebuješ. Neznám nikoho, kdo by tohle to udělal. Kdo by tu rozjetou dráhu, kterou ona měla úžasně. A najednou se odhodlala a rozhodla, že chce ten život teda, aby šel trošku jinou cestou. Všechno to skončila, tak to jsem teda takhle jsem se jí kláněla a opravdu jsem se jí nesmírně obdivovala. Navíc to Švýcarsko je nádherná země. Tak jsem prostě ten rok a půl měla pocit, že mě potkala skutečné štěstí. Nebyla to pravda. Ten návrat do Čech byl vlastně dvojí, protože já jsem chtěla se vrátit do Čech už když mi bylo 16. Máma o tom věděla, ale řekla ano, vrať se sama, klidně, ale až ti bude 18. Máma tam, myslím, se vrátila za 2 roky na to, ale vrátili se společně s panem Havlíkem teda, protože pan Havlík vždycky mluvil o tom, že chce prostě stáří strávit v Čechách. Naďa Urbánková. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím. Krujeci? Co to? To znamená po švýcarsku pozdrav pámu. Pozdrav pámu. Po návratu v polovině 90. let se dali Havlíkovi do stavby sanatoria u svaté Anny v Josefově rodném Protivíně. Všechno bylo vyřizované na Naďu Urbánkovou. Sanatorium však bohužel krachlo, stejně jako manželství s Havlíkem a zpěvačka tak kvůli manželem nakumulovaným dluhům přišla o všechno. Nekonečné soudní tahanice ji nadlouho vyčerpaly. Já nemě se o tom opravdu nechce mluvit, protože to bylo tak špatný a strašný. A zase já se svojí naivitou jsem naletěla hrozným způsobem, protože to byl klasický tunel, ale to tenkrát nikdo nevěděl, co je to tunelování. Nakonec soud rozhodl po dlouhý tánici, že skutečně se zjistilo, kam ty peníze šly, že je nemám já, že já nejsem ten, který by vzal jediný halíř. A ty následky podnikání pana Havlíka jsem pocítila i já, protože ke mně do bytu přišli exekutoři a zabavili mi všechno. Protože moje maminka tam tehdy měla trvalý bydliště a ze zákona exekutor směl zabavit majetek na adrese trvalého bydliště manželky, ačkoliv se jednalo o dluh manžela. Pan Havlík dlužil někde v Německu 20 000 marek. A já jsem se potom rok a půl soudila o svůj starý nábytek, o své CDčka. To je teda opravdu jako zkušenost, kterou nikomu nepřeju. Naďa Urbánková se po krachu svého třetího manželství vrátila zpátky ke zpívání. S Jiřím Brabcem po letech obnovili skupinu Country Beat a v hudebním divadle v Karlíně dostala roli v muzikálu Zvonokosy. Jednoho dne jí zavolal Karol Lovaš, jestli by nezaspívala v bratislavském kostele na setkání s delikventy. Velmi se s Karolem zpřátelili a díky němu našla útočiště na Vysočině v žilivském klášteře u premonstrátů. Na prahu 70. narozenin bohužel udeřila další rána osudu – rakovina. Zpěvačka podstoupila operaci, při níž přišla o obě ňadra a po sérii chemoterapií i o vlasy.
Osudem zmítaná Naďa Urbánková však ani tenhle boj nevzdala a stejně jako se všemi ranami, i s touto se zdá se úspěšně vypořádala. Kdybys byl králem a mohl mi dát. Krátce před mými 70. narozeninami jsem se rozhodla něco udělat se životem. Zašla jsem na kompletní vyšetření a při té příležitosti zjistila, že mám rakovinu v obou prsou. Vím, že první, co jsem se zeptala, jak dlouho tady ještě budu. Protože jsem najednou měla pocit, že potřebuji ještě spoustu věcí zařídit. Paní docentka mi řekla, že to měsíc nemůže, protože musí nejdřív projít všema těma léčebnýma procesama. Vždyť já chci jen žít. Neuvěřitelně silná a má dar věřit. A já si myslím, že to je v opravdu krizových situacích, kdy člověk jenom může stát a dívat se, jak se na něj valí ten osud, tak to je v těchto chvílích totální spása. Neviděla jsem na ní za celou tu dobu té léčby, že by měla z něčeho strach. Já jsem měla strašný strach. No a když jsem tím prošla, tak se zjistilo, že teď vlastně musím zaťukat. Jsem v pořádku, nikde nic není. Máma měla štěstí, že vlastně, ačkoliv ty nádory byly velký, tak se to nerozběhlo prostě do organismu. Takže je to v pořádku. Modrému mráčku volnost závidí. Já jsem strašně šťastná, že se uzdravila všichni, že jo? Samozřejmě jsme jí drželi palce. A díky Bohu, díky výborným lékařům a její obrovský vůli, ona je šílený bojovník, se to podařilo a já jsem hrozně ráda, že prostě tu Naďu budu potkávat dál a že ji budu slyšet dál a že tu prostě je. V současné době se Naďa Urbánková věnuje opět naplno zpívání. Koncertuje se skupinou Bokomara, na Jihlavském rádiu má svůj pravidelný pořad Písničky pro Vysočinu a nově také účinkuje v muzikálu Hello Dali. Teď jsme se teprve viděli v době, kdy jsem byla oslovena, abych s ní alternovala roli Ernestiny Zámožné, rodinné, jméno bylo Lakomá. Tato postavička se objevuje v muzikálu Hello Dolly. Je to směšná role. Stárnoucí prostitutky, která za každou cenu chce ještě urvat nějakého zámožního chlapa. Je to tragicko-směšné v podstatě a to se hraje hrozně dobře. K tomu pozitivnímu, co tady vlastně prožívám, je, že jsem se seznámila s folkrockovou kapelou Bokomara. Natočili jsme spolu CDčko, no a teď spolu vlastně přes 3 roky už jezdíme pravidelně na festivaly a vůbec přes celý rok koncertujeme a jsem za to hrozně ráda, že vlastně díky tyhle kapele můžu pořád ještě a díky taky rádiu, který dělá v Jihlavě, kde pravidelně každou sobotu a neděli vysílám živě. Tady jsem zpívala v kostele, vlastně jsem tady poprvé zažila něco, co jsem netušila, že existuje, že v kostele se taky tleská. Jen až má cesta skončí, skálou chci se stát. Jeden bílý kámen ke kameni dát, až přijde den, kdy zavolá mě známý hlas. Skálou chci se stát. Chtěl bych dát jí jako vzor. Byla to noblesní dáma, nesmírně sexy, s nádherným tělem, která si uchovala svoji čest, svoji cudnost. Ty mladý holky měly by si z ní vzít příklad, ale nevemou. Ona je neuvěřitelně vstřícný, moudrý člověk. Tím, že ona je velice věřící, tak to její reagování na určité situace jsou vždycky nesmírně laskavý. Můžu o ní říct jen to dobrý, jo. Zaprvé byl jen naprosto seriózní. Naděje je tak spolehlivý člověk, že prostě když řekla v 1 hodinu na Václaváku u koně, tak tam byla. Když řekla přinesu ti knížku, tak jí přinesla. Je prostě naprosto spolehlivá. V naší branži to je velmi vzácný koření. Já jí chci takto veřejně pogratulovat dceři, protože Naďa je člověk slunej, pevně věřící v dobro na světě,
chodící neustále se srdcem na dlani a ten svůj kousek štěstí asi dostává zpátky k té dceři Janě.